Že Natalie Cvačková před malou chvíli postoupila do hlavní části ITF turnaje Vista Prague Open 2017, když porazila ve dvou setech českou krajanku Jaru Bobelíkovou v poměru 6-1, 6-2. Tak Natalie, jaké jsou bezprostřední pocity po druhém letošním postupu do hlavní části? Jo, tak určitě jsem ráda. Hrála jsem docela málo turnajů, tak jsem ráda, že se mi to zase povedlo. Mám radost. A když přijdeme k tomu samotnému zápasu, jak ho hodnotíte? No tak soupeřka dělala hodně nevynucených chyb, takže bych řekla, že jsem to měla o to lehčí, protože mi dost pomohla. Já jsem se v podstatě jenom snažila to držet ve hře, vyloženě jí to nenahrát a ona se prostě vyhazla sama. První se dá říct, že byl ve vaší režii, přesto jediný bod soupeřky přišel po breaku vašeho podání. Co se tam stalo? Já si asi ani nevybavuju, prostě se to tak sešlo, udělala jsem asi nějaké nevynucené chyby sama, nevím, nic speciálního. Překvapila vás v něčem soupeřka? No, tak jako nečekala jsem, že bude až tolik kazit, no, takže spíš negativně mě překvapila. Tady na turnaji je to vlastně váš druhý postup do hlavní části, jaké máte cíle, no, jak se těšíte? No tak já začínám hrát jako po dlouhodobém zranění, takže spíše jsem ráda za každý zápas. Určitě pojedu ještě hodně turnajů do konce roku, ať se dostanu co do největšího, bych řekla, laufu zápasového a cíle hlavně zůstat zdravá a hrát. No. Tak jo, díky a přeji hodně štěstí.